republice. A vy jste svědky tohohle unikátního kousku, za malou chvíli budete mít možnost sami se s ním oficiálně seznámit. Já si myslím, že byste mohli zatleskat ještě jednou a trošičku víc. Média. Jste trubice. Aha. To nemají vyřešený teda. Oh my. Co? Nechci mrdat. Prdele. To už stačí, to nabízí. No, to tu není. Oni ještě to nabídlo. What?